vážení cestující, rychlík číslo 1121, rychlík R8 společnosti RegioJet ve směru Ostrava-Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 16:20. Odjezd od 3. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak připraven k odjezdu. Zpožděný mezistátní vlak Eurosit. Yes, sir.
announcement. The International Eurocity train number 105 Porta Moravica on EX4 from the company scheduled departure at 5:47 p.m. going on to Graz Hauptbahnhof is about 25 minutes late on arrival. Please note that the announced delay